A přeci se točí tolik slova astronoma a vědce, který se musel před církevními hodnostáři zpovídat ohledně názoru na rotaci Země. My toto známé rčení použijeme ve vztahu k obřím větrným elektrárnám v hranicích Uaše. Nejnovější informace hovoří o tom, že v odvolacím řízení Krajský úřad Karlovarského kraje zrušil dodatečné povolení stavby. To vydal stavební úřad v Aši. Co se stalo a co bude dál, k tomu už více vedoucí stavebního úřadu Pavel Grysník. Modře jsou naznačeny větrné elektrárny, které byly povoleny v roce 2006 a 2007, v roce 2006 územním rozhodnutím, v roce 2007 stavebním povolením. Následně došlo k tomu, že se realizovala etapa obchvatu města Hranic, která je naznačená na této mapě. Na této mapě. Zde je vidět, že zejména větrná elektrárna číslo 1 ostře kolidovala s okružní křižovatkou, která vznikla u stávající čerpací stanice pohonných hmot. Na základě toho nový majitel, který celý projekt od původního odkoupil, rozhodl o posunutí větrných elektráren na jiná místa z několika důvodů. Za prvé z důvodu hlavní kolize s obchvatem města Hranice. A za druhý, aby jsme zabránili, respektive oni, aby zabránili možným úletům, námrazy a dalších věcí, které by mohly ohrozit jak původní cestu na EBMAT, tak i nový obchvat vybudovaný. Stavební úřad už v minulém roce vydal dodatečné povolení stavby na tyto dvě posunuté větrné elektrárny. Asi je potřeba také říct, proč ty elektrárny už stojí. Před rokem nový vlastník veškeré projektové dokumentace a té stavby požádal o změnu stavby před dokončením. Ta změna proběhla, stavební úřad vydal souhlas, ale stavebník udělal tu zásadní chybu, že nepočkal, až rozhodnutí nabyde právní moci a větrné elektrárny vystavěl bez tohoto nabití. Na základě toho stavební úřad začal řízení o odstranění stavby a podle zákona mohl majitel si požádat o dodatečné povolení. To dodatečné povolení bylo vydáno v loňském roce, druhé polovině loňského roku, s tím, že od účastníci řízení, kteří byli zahrnuti do tohoto rozhodnutí, podali odvolání a krajský úřad pro formální nedostatky rozhodnutí zrušil a vrátil ho k novému projednání. My jako stavební úřad k dnešnímu dni na tyto stavby pohlížíme jako na černé stavby, s tím, že jsme rozjeli řízení o pokračování, řízení o odstranění stavby a stavebník má teďka podle zákona možnost znovu požádat o dodatečné povolení. Jenom bych chtěl ještě pro úplnost říct, co všechno tyhle ty symboly tady znamenají. Tohle to je pásmo, které my jsme jako stavební úřad vzali jako okruh účastníků řízení. Vzali jsme to z pohledu rozhodnutí soudu, mám pocit, že v Libereckém kraji, který ustanovil, že 300-metrová hranice od osy větrné elektrárny je dostačující pro zahrnutí všech účastníků řízení. Ještě bych chtěl říct jednu věc, že stavební úřad v tomto případě nerozhoduje sám, to v žádném případě. Stavební úřad musí se obrátit o závazná stanoviska dotčených orgánů státní správy, jako je životní prostředí, jako je krajská hygienická stanice, jako jsou další, včetně řízení letového provozu a tak dále. Ale i samozřejmě, jakmile my vypíšeme řízení o dodatečném povolení, tak všechny vlastníky, jak dotčených, tak i sousedních, řádně a na základě doručeného dopisu oslovíme a stanovíme jim až 14-denní termín pro to, aby se mohli vyjádřit. Jakmile se vyjádří, tak my jsme zase ze zákona povinni o každé námitce rozhodnout. Takže ne, že napíšeme, tomuto vlastníku se to nelíbí, nás nezajímá proč, ale my musíme rozhodnout na základě čeho a vždycky to rozhodnutí se musí opírat o zákonnou normu. Takže musíme říct, ano, tato námitka se akceptuje, protože z tohoto důvodu, nebo naopak, tato námitka se neakceptuje, protože se netýká předmětné stavby. A jak se k problematice staví současné vedení Městského úřadu v Hranicích? Město bylo požádáno, aby se vyjádřilo nějakým způsobem, aby zaujalo stanovisko k dané problematice. Protože se jedná o věc, která je už letitá a rozhodnutí o povolení stavby je z let ještě před zastupitelstvem, který je tady v současné době. Já si myslím, že nepřísluší nám v současné době hodnotit rozhodnutí tehdejšího vedení města a tehdejšího zastupitelstva. Pokud se k tomu vyjádřili k té stavbě kladně, je to naprosto v pořádku. Pokud bylo nějaké pochybení a nedodržel se zákon a nebo nějaká věc
platné legislativy, tak ať je to řešený a to je všecko, co k tomu můžu říct. V současné době jsou k dispozici protokoly o hlukových měřeních obou elektráren. Podle závěru nezávislých odborníků nedochází k překračování hygienických norem. V každém případě je tento případ razantním poučením pro další investory do těchto zdrojů energie. Jaká je budoucnost obřích větrných elektráren v těsné blízkosti nejzápadnějšího města České republiky, ukáže čas.